Ahoj, já jsem Filip a teď vám ukážu, jak pracují policajti. Když někoho zastavují. To už je ráno, dobré. To byla dobrá snídaně. Tak, kufr mám, to jsem to co lidi. Ale už jede. Tady máte kufr. Díky. Vaše doklady, pane. Ano, hned to bude. Prosím, děkuji. Dobré, bla, dobré. Prosím, vaše doklady. Děkuju. Tak, to je všecko. Jo, počkejte, ještě zaplaťte pokutu. Ano, prosím. Děkuju.